OK, pojďme se podívat na způsoby, kterými si můžeš snížit ping ve Fortniteu v této chapter, protože poslední videjko na snížení pingu jsme dělali cca před 3 měsíci, což už nějaká doba, od té doby jsou nějaké nové způsoby, nějaké lepší způsoby, kterými ten ping můžeš snížit, některé ovšem budou stejné, takže pokud by se v tom videjku udělal podobné způsoby nebo stejné způsoby, které byly v tom videjku před 3 měsíci, tak se nadív, co by to videjko bylo nějaké obsáhlé a nechci, aby to trvalo třeba 2 minuty. Takže pokud si bude video líbit, byl bych moc rád svůj like a svůj odběr na kanál, protože tyhle dvě věci mi motivují nejvíce. Taky ti v tomhle videjku ukážu nejrychlejší klávesnici za co nejlepší cenu, kterou jsem teďka měl možnost testovat, takže toho videjku bude stát rozhodně za to. OK, bez nějakého zdržování, pojďme rovnou na topik dnešního videjka. Tak jo, první věc, na kterou se teda podíváme a je hodně podobná, je samozřejmě připojení tvého internetu a tvého počítače, protože na začátku každého ping videa prostě zmiňuji, že vždycky je lepší, když máš třeba Wi-Fi připojení, používat drátové lanku. To, že prostě lanka je celkově na gaming lepší, na kompetitivní gaming dvojnásob tolik, je prostě fakt a je to prostě dané tím, že při internetové připojení je zkrátka rychlejší a stabilnější, nemáš tam tolik packet loss a je zkrátka i rychlejší, takže pokud můžeš, používej internetové připojení skrz kabel, skrz lanku. Ten kabel stojí cca 50 korun, 60 korun, záleží na délce. No ale jsou tady třeba i lidi, kteří dejme tomu byli v rodinném domě a mají třeba setup v 2. patře a router je ve spodním patře a natáhnutí by bylo komplikované, třeba byste potřebovali váš moc dlouhý kabel nebo by ten kabel nebyl kde natáhnout, kde dát. Tak pro takové hráče je tady vlastně Powerline Adapter, což je vlastně něco, co funguje na způsob Wi-Fi, je to takový tunel, který vlastně nějakým způsobem přenáší internet nebo přenáší rychlost internetu bezdrátově, ale ne na způsob Wi-Fi. Vlastně funguje to tak, že se koupíš 2 adaptéry a ty adaptéry vlastně přesouvají nebo přenášejí ten internet skrz vlastně elektriku v tvém domě. Tak to jsem to tady aspoň pochopil já, jo. Když si vlastně koupíš 2 adaptéry, denně vstupní, denně vystupní, ten vstupní dáš do klasické zasuvky blízko tvého routeru, propojíš ho drátově s tvým routerem skrz klasický LAN kabel, no a ten vystupní dáš třeba do toho 2. patra, kde máš svůj setup, zase do zasuvky, vezmeš 2. LAN kabel a ten vlastně vystupní adapter propojíš se svým setupem, svým počítačem nebo se svým PlayStationem třeba. No a takhle vlastně bezdrátově funguje přenášení tohle rychlosti toho internetu, jo, ale není to, jak říkám, není to Wi-Fi, co jsem to tak pochopil, tak je to na způsob elektřiny, že vlastně to přenáší ten internet, tu rychlost toho internetu skrz obvod, elektrický obvod v tvém domě, takže je to podstatně rychlejší, stabilnější. No a ta rychlost toho internetu by údajně měla být hodně podobná, nebo stejná klasickému připojení skrz jeden drát. Jo, skrz prostě jeden drát, který je připojený v routeru a druhý konec toho kabelu by byl připojený počítači. Jestli se mi podaří najít nějaké alternativy tady pro český trh, tak je dám určitě do popisku videa, aby si nemusel hledat sám. Každopádně tohleto by bylo z tohle technického kreslení, vmalování v Microsoft Paint úplně všechno. Ti, co dělají nějaké technické obory, kde se prostě učíte technické kreslení, tak tohleto jste neviděli, OK? Dneska se podívíme na startupovou značku, která na český trh začíná přivádět svoje dost kvalitní a přitom levné klávesnice. A musím říct, že klávesnice, kterou jsem teda od nich dostal na test za cca 1200 korun, je ještě rychlejší než moje klávesnice, která má Shure Redspinače za 3000 korun. Klávesnice Dark Project One KD807A Skeleton je osazena spínači G3MS Sapphire Mechanical, co jsou vlastní spínače přímo od firmy Dark Project. Co se mi na těchto spínačích v rámci gamingu hodně líbí, je vlastně ten aktivační bod, kdy se spínač aktivuje. Protože obyčejné spínače vždycky musí zmáčknout a jakmile vlastně dorazím na konec své dráhy, tak se až aktivují. Takhle to mají například Shure Red spínače. No ale tyhle spínače se vlastně aktivují hned potom, co zmáčkneš cca 10% vlastně toho daného spínače. Takže vlastně ty toho tlačítko, tu klávesu nemusíš zmačknout naplno, stačí fakt zmačknout z 10-15% a ta klávesa už se aktivuje. Tím pádem ve výsledku je tahle klávesnice fakt jakože extrémně rychlá a je luxusní přímo pro Fortnite a pro edity. Mimo to, Dark Project věnoval taky velký fokus na tom, aby klávesnice měla co nejlepší možné stabilizátory, aby se klávesy nezasekávaly, no a aby měly co nejlepší možný zvuk, který si teďka můžeš sám poslechnout. I přestože se teda jedná o klávesnici za 1300 korun, tak konstrukce téhle klávesnice působí naprosto prémiově.
Má vlastní software, skrz který si můžeš ovládat RGBčko, které je mimochodem dost pestré a dost barevné, máš tady spoustu možností modifikací, které si můžeš přizpůsobit dle svého gusta, aby se ti klávesnice líbila co nejvíce. Osobně si myslím, že tohleto je revoluce kvalitních herních klávesnic za dost přijatelnou cenu. Startupové značce Dark Project se povedlo zatím něco, co se na českém trhu ještě nepovedlo, a myslím si, že ani ve světovém. Proto pokud hledáš fakt kvalitní herní klávesnici a máš budget nějakých 1300 korun, tak tohle je rozhodně to, do čeho bych šel. Protože já sám tuhle klávesnici teďka budu nadále používat, protože jsem si ji zkrátka zamiloval. A to i přesto, že je dvakrát levnější než moje bývalá klávesnice. Odkaz na klávesnici ti nechám v popisu videa. No a kdo ví, třeba se v budoucnu uvidíme u nějakého dalšího produktu od značky Dark Project. Teďka se teda přesuneme na ty způsoby interní, přímo v počítači, takže pokud si PlayStation hráč, tak tohoto můžeš asi rovnou vypnout, protože teďka už tady budou spíše způsoby pouze pro počítač. Takže pokud si PC hráč, tak tyhle způsoby ti sice můžu pomoct ten ping snížit, které teďka uvidíš, ale nebude to takové drastické snížení jako skrz ten Ethernet cable. Ten Ethernet cable je zkrátka nejlepší cesta, jak si zajistit co nejmenší možný ping, to jde. Každopádně první způsob přímo ve Windows, který je super si zkontrolovat, že ho máš prostě nastavený správně, je to, že si zakážeš všechny startupové aplikace, které by ti nějakým způsobem mohly žrat internet a celkově rychlost internetu. Může to být aplikace od Spotify, Google Chrome, nebo například nějaké klienty třeba od Valorantu. Pokud třeba hráš Valorant, tak hodněkrát se třeba stává, že Valorant se začne aktualizovat na pozadí a ty o tom ani nevíš, a potom máš v Fortniteu ping 300. Takže všechny tyhle ty soubory klienty, kteří ti vlastně žerou internet a které by ti mohly potenciálně žrat internet, si zkrátka vypni a diselabni. K dalšímu kroku budeme používat software Malwarebytes a Advanced System Care. Tyhle ty soubory už jsem teda zmiňoval v předešlých videích. A tohle soubory ti vlastně nějakým způsobem proskenují počítač, jestli nemáš nějaké viry, nějaké pop-up soubory, které ti taky můžou ten ping nějakým způsobem vystřelovat nahoru. Oba tyhle ty soubory jsou zdarma a hned po tom, co je použiješ a proskenuješ si počítač, tak je můžeš prostě vymazat a už je v životě nemusíš třeba ani vidět. Takže nechám ti odkaz ke stažení v popisu videa, abys to zase nemusel sám manuálně hledat. Myslím si, že každý asi ví, jak se tyhle ty soubory používají, zkrátka odškrtneš všechny políčka v obou těchto těch softwarech, dáš skenovat, necháš, ať to prostě projde tvůj počítač, jestli to nejde nějaké škodlivé soubory, tak dáš opravit, no a potom tyhle ty soubory, oba dva, tyhle ty aplikace můžeš odinstalovat, protože zase na druhou stranu, když je budeš mít v počítači a budeš mít třeba nevědomky spuštěné, tak ti zase můžou třeba žrát nějaké FPSka a tohle to je celkem dost kontraproduktivní, takže po skenu tyhle ty aplikace klidně vymaš. V tomhle kroku se teda podíváme na software NoPing, co to vlastně je, jak funguje a jestli vlastně je reálně, že tenhle ten software pomůže snížit ping nebo ne. NoPing je vlastně software, který já osobně nepoužívám a nemám s ním zkušenosti, tím pádem tady nebudu ani dělat nějaké proma, nebudu tady dávat nějaké linky, skrz které když se proklikneš a koupíš si ho, tak já dostanu nějakou provizi. Nedělám to, protože prostě s tím softwarem nemám žádné zkušenosti, ale co jsem tak slyšel, tak některým lidem to teda pomáhá. Já osobně takové ty third party services, které prostředkovají nějaké své servery, skrz které vlastně jde tvůj internet, nějakým způsobem nevěřím tomu, že by ti to nějakým způsobem drasticky snížilo ping, ale jsou hráči, kteří s tím mají dobré zkušenosti, takže si myslím, že rozhodně stojí za zmínku ten program zmínit a pokud třeba chceš, tak ten software můžeš klidně vyzkoušet, stačí si vlastně do vyhledavače napsat NoPing a už by ti tam měla vyjet jejich stránka. Dle mého je tenhle software hodně dobrý v případě, když máš třeba ping 200, 250 a fakt už s tím nemůžeš nic dělat, tak tenhle software by ti mohl pomoct s tím, že prostě s tím ten ping třeba sníží na 150, jo, že ti to třeba sníží o 50%, ale pokud máš třeba ping 30, 35, 20 a chceš ping 0, tak myslím si, že s tímhle softwarem té nuly, toho pingu 0, asi úplně na 100% nedosáhneš, ale říkám, nemám s tím zkušeností, třeba jo, třeba ne, takže pokud chceš, tak to vyzkoušej, pokud ne, tak to asi neskoušej. Každopádně, jak říkám, je dobré zmínit, že tady je tady ta možnost a že tady je potenciální způsob, jak ten ping třeba z nějakých vysokých čísel třeba snížit na nějaké menší čísla. Proto tenhle software zmiňuji. V dalším kroku si vlastně změníme nastavení DNS našeho serveru na servery Google. Tohle je nastavení, které doporučuje mít nastavené samotný Epic Games a spousta prohráčů to takhle má. Takže do search baru ve Windows napíšeš ovládací panely, zde si otevřeš kolonku centrum síťových připojení a sdílení, nalevo klikneš na změnit nastavení adaptéru, zde klikneš na internet, vlastnosti, najdeš protokol IP verze 4, vlastnosti a dole si dáš použít následující adresy serveru DNS.
do vrchního řádku napíšeš 4 osmičky a do spodního řádku napíšeš 2 osmičky a 2 čtyřky. Dáš OK a máš hotovo. Jestli se ti tenhle rychlý update videa, jak snížit ping, líbil, budu moc rád, že mě podpoříš skrz like nebo odběr na kanál, protože tyhle dvě věci mi YouTube nejvíce. Taky nezapomeň čeknout klávesnici, kterou jsi v tom videu viděl, no a pokud máš nějaké otázky ohledně tohle videa, tak se nebojte psát v komentářích. A buď já, anebo moje komunita ti odpovíme. Měj se pěkně, no a zatím, čus.